Vyběžte se nás, pane. Natáhnou to a klidně s ní pojďte do přehrubu. Ten je pěkný kotel, jo. Pojďte s ní do přehrubu, to je hluky. Naši fotkách to prostě vyzní, že ta akta v téhle zemi nemá šanci projít! Yeah! Ještě jednou díky a ti, co nepodepsali, jsou tady papíry, ty archy podpisové, pojďte si sem, bude to v klidu, pojďte si to podepsat a já se s váma tímhletím loučím. Snad se třeba ještě někdy potkáme a určitě se potkáme, pokud tu aktu znovu nezačnou ratifikovat, jo? Jo! Je